denní diváci. Já po dlouhé době tady můžu sedět s naším oblíbeným Adou Inemanem. Ádo, ahoj, buď u nás vítán. Já tě taky zdravím, Alžbět, protože tadyhle cesty k sobě je to, co pořád stále hledáme všichni. Mm. <laughs> A my jsme se taky dlouho hledali. Dlouho. To jsme tady. se neviděli. Mm. Ale na druhou stranu si myslím, že dobří přátelé vlastně mají spolu telepatické spojení, mm -hmm. takže vlastně se nikdy nemůžou vlastně rozpojit. Jo? A proto se říká, že přátelství je víc než láska. No? To je pravda. Jak se máš? No hele, je to docela dobrý, protože žijeme ve velmi požehnané době. Samozřejmě na světě se dějou různé věci, s kterými vnitřně nesouhlasíme, ale my máme velkou výhodu jako národ, že žijeme v závětří svých sousedů a naši bývalí nepřátelé nás v podstatě chrání v současnosti. Takže si myslím, že máme jako takovou docela dobrou chvíli na to, aby jsme mohli pěstovat nadstavbu a to je duchovno. Takže já musím říct, že je ta doba velmi aktivní. Mm -hmm. Řada různých jako vystoupení, festivalů. Člověk, kdyby se věnoval jenom duchovnu, tak by byl dostatečně vytížen. Na druhou stranu, jak víš, tak moje rodina je taková trošku větší, takže čekáme deváté vnouče v lednu od, od Adély, takže se moc těšíme všichni. No a 11 sourozenců, které vlastně obospodařujeme s manželkou a v podstatě trochu i s tím bývalým manželem, tak je všechno fantastické. No a co se týká práce, tak pracovně jsme vlastně byli nejdýlžící satelit, o velikosti CubeSatu na světě, takže jsme překonali všechny rekordy a víceméně 6 roků jsme vydrželi vysílat a dělat vědecké experimenty a satelit vážil pouze 1 kg, takže v této třídě malých satelitů, které jsou nejvíc zranitelné a nejvíc jako náchylné ke kosmickému záření, tak se ukázalo, že ten radiační štít, který jsme si vytvořili, že byl dost účinný a vlastně Společně s námi letělo 50 malých satelitů z celého světa v rámci mezinárodního projektu QB50 a oni umřeli do 14 dnů po startu v roce 2017. A my jsme schořeli vlastně letos 5. nebo z noci mezi 5. a 6. červnem a takže rok před výročím, nebo, nebo měsíc před výročím upálení mistra na Husa jsme už zasvítili na obloze roční. Jako jo. A tak mám radost, protože skutečně jako to spustilo zase určitou a, touhu potom, a, jak se říká, rozumět vesmíru a rozumět kontaktu mezi Zemí a Sluncem. A máme spoustu naměřených dát, které budeme desetiletí zpracovávat. A musím říct, že jsme si tu družici sami postavili, nevypustili jsme si ji sami, protože ta letěla z indického Baikonuru. Mm -hmm. A musím říct, že jako to byla velká radost a vůbec jako se takového projektu účastnit. A třeba jsme tam měřili vlhkost vzduchu, kde je vákum, že jo? Protože ta družice uvolňuje molekuly vody, které jsou tam chemicky vázané a dokázali jsme je po dobu 6 let v tom kosmickém prostoru zachycovat a detegovat, což je taky velký vědecký úspěch. Pak jsme měřili mechanické vlastnosti těch kompozitních materiálů, měřili jsme radiaci země a vlastně způsobenou slunečním větrem. No a řadu věcí jsme dokázali vlastně udělat. Rengenové detektory tam byly poprvé odevřeny některé typy do kosmického prostoru. A víš, proč se o tom až byt nikde nedozvíš? No, protože se to povedlo. A to se v téhle zemi tolik nepromíní, víš? Takže mm. proto sdělovací prostředky moc tomu nevěnovali velkou péči, protože nebylo vlastně, čeho by se mohli chytit, když to všechno funguje, že jo? Ale, žádné drama. Žádné drama, ale v loňském roce, nebo vlastně letos, je to tak, letos 13. ledna vystartovala druhá česká družice vz Rusar 2 v pořadí, a ta letěla s Elonem Maskem, Falconem 9 jsme letěli, takže máme jako ta jedna nám schořela, ale už máme zase další na oběžné dráze a je to velmi další úspěšný projekt, takže teď připravujeme třetí verzi a dvě další velké české kosmické družice. Takže z hlediska, jak bych řekl, satisfakce po těch dobách temna naší zemi, těch pod Habsburkem, skvétáme. Akorát to tak nevypadá v těch vzdělovacích prostředcích, protože samozřejmě, když se kohokoliv zeptáš, jak se má, tak říká, že to za nic nestojí, protože lidi podléhají vlastně tomu, co slyší v televizi a v rádiu a tak. A proto asi dneska bychom si povídali o světelné rodině. No, no, protože moc si myslím, rádí. že, jako, a, mm. jak říkal Jan Ámos Komenský, nebojujme s temnotou, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. A to je takový moto toho dnešního povídání, protože určitě nebudeme páchat násilí ani na našich posluchačích, divácích, ani divačkách, ale budeme se snažit vlastně pochopit, vlastně, co je smyslem naší existence tady na Zemi. Protože, jak víš, jako nejsme tu jenom proto, že jsme se narodili a umřeme. Ale mezi tímto období, který se nazývá životem, tak každý z nás má nějaký úkol, někdo menší, někdo větší. A musím říct, že mám velkou radost z toho, jaký vlastně přichází za náma nádherný generace mladých lidí, jak na těch vysokých školách, prostě tak i v těch školkách, i, i školách základních jsou bytosti, které skutečně, na které jsme tisíce let čekali, protože jsou to vlastně poutníci vesmírní a přiletěli na návštěvu sem pomoc vlastně s duchovním vývojem. A řadu problémů, které dneska řešíme, jako je globální oteplování a války a řadu věcí, tak to se jednou stane problémem pouze minulosti, ale ne budoucnosti. Protože vlastně to světlo, který sem přichází díky ním, jak bych řekl, Bohu se slitovalo lidí, že už konečně poslal anděly jako lidi na zemi. Jo. A sama ví, že ty malí jsou skutečně andílkové, který nám přinášejí radost a štěstí. No. To je pravda, těm světelným rodinám. Ty taky si určitě z nějaké světelné rodiny. Snažím se svítit, ano. Takže ono, ono je to takhle, protože. Ní máš někdy a... jako jejich přítomnost? Máš no, si s máš kontakt? Ale ono je to tak, že vzpomínáš, si, my jsme tady dělali seriál Galaktická mise. Ano. Asi šest dílů, a docela bych řekl, že sledovanost byla velká. A byla to taková ta šťastná chvíle, kdy konečně člověk mohl o těch věcech hovořit. Protože v roce 1998 jsem se v jednom ze svých snů mohl vlastně zúčastnit, ono se tomu říká, blízká setkání pátého druhu, to je kdy v podstatě ve spánku jsi schopen nebo schopna cestovat vesmírem. A já měl to štěstí, že jsem se vlastně dostal na zasedání galaktické mise. Mm -hmm, no a vzpomínám. to bylo vlastně takový. A to jsme zaznamenali to celý, celý z to, to si krásně popsal. No, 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 Kdy nakonec tím finálem je, že tam bylo vlastně řečeno poselství, že na Zemi se začnou rodit děti jako zástupci všech těch galaktických denominací, jako je Andromeda, plejády, Orion. Když si to vezmeš, tak existuje i Magalonovo mračno, kde je vlastně líheň mladých sluncí a kde je Kasiope a, prostě, a je tam řada prostě oblastí. A co je zajímavé, že vlastně oni žijou v té rovině, která je pro naši, náš zrak a naše smysly neviditelná. No a z těchto těch světelných světů vlastně sem přišly duše, které se inkarnovaly jako naše děti a naše vnoučata a pravnoučata a tak dále. A oni v sobě nesou jeden důležitý aspekt, a to je, že nemají strach. Tím se liší o ty naší generace. Víš, jak my jsme vyrůstali v té schizofrenní společnosti, kde se něco smělo říkat na veřejnost, něco ne. A když jsme vlastně dávali pozor, jak říkal Verik, že, jo, že dávám pozor, abych neslyšel něco, teda neřek něco, co nechci slyšet. A oni nemají tuhle tu cenzuru vůbec, takže oni jsou velice upřímní, což samozřejmě vyvádí z rovnováhy všechny, co se je snaží vychovávat. Že jo. Ale oni především mají ten kosmický rozměr. A ten kosmický rozměr se projevuje v tom, že pro ně není nic problémem. Jo? Rozumějí si s těma všema digitálníma krabičkama a dokážou si najít úplně všechno, co potřebují, ale velmi důležitý je, že nestratili přímý vedení z duchovního světa. Protože Země byla vlastně po celý staletí a tisíciletí udržovaná jakými krovkami černými. A najednou tím rokem 1998 to prasklo a vzešlo nový slunce, takzvané duchovní slunce, který není zrakem vidět, ale který způsobilo, že vlastně dřívnou později je každá lež odhalená. No, pravda se rodí tehdy, kdy je lež odhalená, proto je pravda cudná a nahá. Že jo? No a v tu chvíli, kdy se tady ta věc stane, tak vlastně se demaskuje vlastně to zlo, a tam, kde je přineseno světlo, tak tma sama mizí bez boje a v tu chvíli se to krásně pročišťuje. A oni vlastně ty děti neustále přicházejí do konfliktu s tím naším starým systémem a svým způsobem ty mechanismy, které sloužily pro ovládání lidí, tak na ně vůbec nezabírají, protože oni žijou v moci přítomného okamžiku. A tady ta věc vlastně způsobuje, že se stávají přirozeně součástí světelné rodiny. A světelná rodina znamená, to jsou vlastně nositelé světla, který nesejí to světlo, čili radost, štěstí a humor i do těch oblastí, kde to je, až bych řekl, neetický. Jako, jo. To znamená, že ve chvíli, kdy řada lidí se dostane do problému konfliktu, tak oni říkají, hele, jaký problém? Tady není žádný problém, my to můžeme vyřešit takhle a takhle a je to. Dokonce i Komenský v dobách dávných říkal, že tam, jako když si nevíš rady, zeptej se malého dítěte, odpoví líp než kněz. Že jo? A když si vezmeš, tak letos máme čtyřsté výročí od napsání labirintu světa a ráje srdce. Takže to je taková ta základní literatura, která dává člověku vlastně návod na to, jak žít. A už si stařec Komenský stěžoval, že je z mnoho těch, kteří chtějí vládnout druhým, ale sobě nikdo. Vždyť marnými věcmi se lidé zabývají. Majetek je jen starost, hodnosti a tituly prázdným dýmem a rozkoše sladkým jedem. No já si myslím, přátelé, že vlastně sami vidíte, že všechno, co kolem nás existuje, tak má řešení. Jo? A to řešení je, že je-li tam přítomna láska, tak se věci řeší sami. Že? A Albert Einstein říkal, že inteligentní lidé problémy řeší, ale geniové je nevytvářejí. Takže, přátelé, nevytvářejte problémy, které neexistují, a dělejte jen to, co je skutečně nezbytně nutné. A budete šťastní ještě k tomu. Jak moudré? Ano. No, my se vrátíme ještě k té světelné rodině. Vlastně v podstatě každý od jsme, ty no, duše, se tady nerodí. Ale víš, co je zajímavé ano. na těch lidech, kteří přišli, jak se říká, z celé té galaxie? Tak zaprvé je tam důležité vědět, že aby to fungovalo, tak je potřeba, aby polovina lidstva vlastně byla vyměněna. A ono se to vlastně stalo už. Teď, když si vezmeš, tak už je 8 miliard. A polovina lidí, kteří se sem na Zemi narodili, tak vlastně jsou ze světelné rodiny, nebo součástí světelné rodiny. A mají jednu zajímavou vlastnost. Nemají karmu. To znamená, že oni, když přicházeli na Zem, tak, tak, jako byly alexandrejské knihovny, že jo, tak oni si prostě v těch starých svitcích načetli vždycky tu rodovou karmu do, do rodu, kam se narodějí. Aby působili nerušivým způsobem a jakože zapadají do té rodiny. Sama víš dobře, kolik lidí dneska se snaží tu rodovou linii pročistit, jako, že jo, teď jsou takový kulty uctívání velký bohyně, a je řada žen, který se tu rodovou ženskou linii snaží pročistit a tak. Protože se zjistilo, že řada lidí v té staré karmě uvízla a stále se rodí v jakýmsi cyklu a nejsou schopni z toho vystoupit. A proto opakujeme víceméně chyby vlastně minulosti, protože se zapletáme stále v těch karmických kruzích. A teď si představ, že do toho celého vlastně dost už zatuchlého systému začneš připouštět úplně čistou vodu, která s tím starým nemá nic společného. A sama o mě ví, že jsem chemik. A my chemici dokážeme dokonce spojovat látky, které jsou neslučitelné. Vem si třeba voda a olej. To, když sléješ do jedné nádoby a zamícháš s tím, tak to jako polívka, tak nakonec ty masný voka plavou nahoře a nikdy se ti s tou polívkou vlastně nemůžou spojit dohromady. Ale když přidáš jednu kapičku takzvaného emulgátoru, to znamená látky, která umí vytvořit to, že se smísí olej s vodou, tak se to dělá tak, že vzniknou kapičky, miniaturní kapičky oleje, tomu se říká micely, a ten saponát vlastně má jeden kousek, má polární, jako je ta voda, a ten takový, takový ocásek, který je nepolární, nebo organické, ten se zavrtá do té malé kapičky vody. A na povrch ta kapička vody, teda toho oleje, působí jako, že je slučitelná s tou vodou, protože na povrch je polární. A ta polarita je úžasná v tom, že zase vznikne emulze. Nejznámější emulze je třeba materský mlíko. Přes něj není vidět a přesto tam jsou bílkoviny a tuk a nevypadávají ven. Ale když necháš to mlíko pár dní stát, tak se ti tam udělá tam škraloup a tuková složka se oddělí jako smetana třeba. A teď si představ, že jsou tady vlastně teď na zemi dva druhy lidí. Jedni jsou jako ty, jak já říkám, starogvardějci, a to jsou ty, kteří neustále se nechávají zaplejta do těch karmických vazeb a prostě v podstatě se potkávají jak oběti a predátoři neustále se potkávají tyhle dvě skupiny, a do toho najednou začnou přicházet andělé na zemi, čili členové světelné rodiny. A oni jsou v podstatě narušitelé tady té staré hry oko za oko, zub za zub toho starého zákona. A normálně dochází k tomu, že ta určitá skupina lidí, kteří přišli jako andělé z nebe, tak oni nemají tu povahu, aby se mohli s tím pozemským slučovat dohromady, to je jako voda a olej. A teď se musí přidat jedna ingredience, aby se to celé stalo vlastně homogénní. A to se jmenuje láska. A ve chvíli, kdy do tohohle systému dáš kapičku lásky, tak se stane to, že se vlastně to zlo rozdělí na velice malinkaté kapičky toho oleje. A do toho začne pronikat ta světelná záře. A je to zvláštní efekt, ale vlastně ten efekt známe, protože když se úplně tak taky ten saponát používáš mídlo, tak ta špína se najednou krásně dá umýt. A přesně tadyhle z to mydlářství, duchovní mydlářství je součást světelné rodiny, to zná očista. Takže vlastně jsou tři stádia, kterými vlastně ta země teď postupně prochází. První fáze se jmenuje vlastně očista. To znamená, že se přidá to mýdlo, všichni se pěkně namydlíme, jako kulový blesk, jo, letíme tady. A to je první fáze. A to byla první vlna dobrovolníků, který přišli na zem. Pak přišla druhá vlna dobrovolníků a tam měla za úkol udělat ochranu. To znamená, že ve chvíli, kdy vylezeme z té koupelny úplně čistý a ty anděle léčitelé nás vyléčili, tak potřebujeme světelný štít, aby jsme se znova neušpinili. To znamená, že světlo září i v nejhlubší temnotě a snášíme vše pro světlo. A ta úžasná věc je v tom, že ten světelný štít se vytváří tak, že vlastně z té naší zářící duše vyjde paprsek tak jako vlákno světelný a tak jako se housenka zakuklí, tak úplně stejně takový kokonek vytvoří, tak my vlastně si dokážeme tím světlem, který se odráží z naší duše, ochránit vlastně tu to naší existenci jako zářící auru. A to se jmenuje duchovní ochrana. Je to světelný štít, takzvané ve zdobách dávných se to nazývalo zlaté rouno. Tak si představ, že kolem sebe vytvoří vlastně tvoje duše takový kokonek a je to zářící jak slunce. A tam prostě ty temné věci nemůžou pronikat. A třetí věc je potom, a to je fáze, kdy když už máš očistu za sebou a ochranu, tak potřebuješ vedení duchovní. A to je, že v tu chvíli vlastně si člověk to může představit, jako že se stoupí z nebe vlastně půpeční šňůra. A jsme tady na tom temeni hlavy, jak je tam ta galaxie vzadu na vlasech, připojení vlastně ke stromu života jako jablko. A kořeny ten strom má v nebi. A kmen potom prochází tady do té naší hmotné dimenze, z té duchovní. A tady vlastně ty jednotlivé větve jsou jako strom, který by byl postavený na hlavu. A my jsme jednotliví Plody na tom stromu života. A já si myslím, že ta představa vlastně napojení se na tu vyšší hierarchii se to dá dělat vědomně, Že tomu odpovídá, že Rudolf Steiner říká, že je duše emotivní, neboli cítivá, pak, že je duše rozumová, to je racionální, a pak, že je duše vědomá, kdy emoce a rozum jsou v harmonii. A já si přesně myslím, že ta, ta očista ochrana a vedení jsou přesně tyhle, ty tři druhy duší, kde vlastně ta duše je tak jako, když máš semínko, který padne do půdy, tak vlastně vyroste rostlinka a nakonec vykvete. A jak odevře to květenství, tak se spojí vlastně tou anténkou s tím vesmírem. A to je přesně to, co víceméně ty děti dělají. Oni žijou v moci přítomného okamžiku, to znamená, že nejsou zatížení minulostí ani nějakou křivdou nebo vinou, pocitem viny, ale víceméně i jak žijou, tak nevytvářejí vlastně e, negativní karmu, takže se nezaplejtají karmicky do toho, jak se říká, nordického úzlu, který nad nimi jak Damoklův meč visí a e, vyzařuje z nich vlastně láska. Jenom jde o to, to tak vidět. Ve chvíli, kdy ty seš v těch, jak se říká, žabomyších válkách tady na zemi, což dělají vlastně ti, kteří ještě si neuvědomili, že se trochu ten svět mění, tak potom je tyhle ty děti těsným způsobem dráždí. Že? Já si pamatuju, že jsem šel do rodičovských združení, do školy a vtrhla tam během toho rodičáku vychovatelka združiny a řekla, tak přátelé, už toho mám opravdu dost. Zavřít se kvůli těm vašim dětem teda fakt nenechám. Já jim řekla, že včera jsme byli venku, že nemají lézt na stromy. A jak jsem jim řekla, že nemají lézt na stromy, tak to bylo, když do nich střelí, všichni lezli na stromy. A já jsem je chtěla i setřást a nenechali se. Takže tady Alžbět vidí, že se někde chyba mezi starým a novým systémem. Jo? Protože... No a počkej, a my jako starý systém taky jsme lezli po stromech. No jo, ale ona se nikdo nepál. To je pravda, protože oni nezlystali rodiče. Protože za socialismu se nikomu nic nesmělo stát. Přesná. To bylo zakázané. No, a tak tak to vidí, že prostě jsou některé případy, které jasně ukazují, že ty dva světy do sebe narážejí. A mně se na tomhle tom líbí, že vlastně ty děti mají takový smysl pro humor. Nedávno jsem řešil takový problém, jako ve škole, nějak něco se stalo. A já říkám, no a tak jako nemáte dělat věci, které se nemají dělat, že jo? No tak, ať se na nás paní Šelka nedívá. A je to vyřešený, rozumíš? Chyba není v těch dětech, že to dělají, ale v těch se to nemá dívat, prostě, když se jí, když se jí to nelíbí. A já, ono to bylo vlastně takový jako i starý heslo mystiku, že jo? Když děláte něco, co se druhým nelíbí, tak ať se na vás nedívá jo. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy začneš dělat věci, které neodpovídají tomu zaběhanému normálnímu řádu, tak narušuješ systém. Že jo? A právě členové světelné rodiny, jejich jediný úkol na Zemi je narušit ten stávající stav. Přesně tak. A musím říct, že jako když si vezmeš, kolik věcí člověk nepotřebuje k životu a kolik je zbytečného času, který vynakládáme na to, že udržujeme ve stavu něco, co už je dávno mrtvý. No Indiáni měli přísloví. Jestliže zjistí, že jedeš na mrtvém koni, tak se sedni. A já si myslím, že v některých věcech ten náš svět už opravdu by potřeboval, jsme si přesedli na nějakého čerstvého koníčka, který, jak se zpívá ty písnice, už koníček pádí a lidi se mají v té zemi mládí, je pozemský ráj. No a pak jsou ceny stálí a je všechno dobrý, že ano, <laughs> tak se dočkáme tu. No, ale... Doufám, že brzo. No brzo, no jako musím říct, že u nás doma my už se na Vánoce moc těšíme, protože máme doma štěňata. To jsem ti říkal, než jsme šli uh, po si povídat teďkon, takže máme devět štěňátek doma. Jsou teda rostomlí, protože oni nemají srst. Je to takový ten druh toho amerického bezrstého teriéra. Všichni jsou to, mají rodokmén, rozumíš. A to jsou, pejskové, který, jak se říká, ono jich na světě není moc, ale musím říct, že jsou úžasný v tom, že vlastně uh, uh, pro ně potřebuje šatičky, když se chodí ven. To je takový opravdu, jako když máš dalšího člena rodiny, ale co je úžasné, že oni jsou teplejší než my a spí s náma v posteli pod dekou. Takže máme, jak se říká, o zábavu postaráno. No a uh, právě uh, u nich je úžasný v tom, že pocházejí vlastně uh, z té majské civilizace, je to, je to vlastně velice starý kmen tělen těch pejsků a, a moje žena má chovatelskou stanici, jmenuje se to Nahatý zázrak, to si můžete najít www.nahatýzázrak.cz a musím říct, že právě jsme připravili tady ty štěňátka, povedli do světa právě jako dárky k Vánocům, jo. protože úžasný na tom je, že uh, uh, máme teda doma šest psů, což je takový docela zajímavý, a dokážou se mnou i běhat 10 km pro kopáku, takže jsou to skutečně parťáci. A to co, je, to co, je, takový prostě velmi milý na nich, je tím, že vlastně jsou trošku fakt teplejší než jsme my. A jako existoval film, který byl takový duchovní. Že mají vyšší teplotu. No určitě, no, no, no. A jmenoval se Koko, nevím, jestli jste to někdy viděla. To je prostě příběh vlastně takového malého chlapce. A ten ho potom nakonec má průvodce do světa záhrobí. A právě ten takovýhle pejsek byl ten průvodce. Oni vlastně tenkrát je využívali jako skutečně duchovní průvodce, ty psy. Jo. Takže mám s tím i osobní zkušenost a je to neuvěřitelné. Takže na Vánoce jsme dobře připraveni. To víš, naše vnoučátka jsou úplně nadšeny. A i tyhle ty pejskové jsou součástí té světelné rodiny, protože vnášejí radost a štěstí. No. To rozhodně. Takže kdyby někdo z vás chtěl jako rozšířit svoji světelnou rodinu o píska, tak se na mě obraťte, není problém. No A dáš nám na sebe kontakt. Dám kontakt určitě, mm -hmm. takže jako uh, není problém. A pak další taková jedna důležitá věc je, že tenhle ten rok byl zasvěcený Komenskému, protože bylo významné výročí od napsání Labyrintu světa, ráje srdce a uh, náš kamarád Alfred Strejček nádherně vlastně připravil dvě setkání v léčebně pro On je vlastně mm -hmm. tam dlouhodobě hospitalizovaný, protože v roce 2017 měl vlastně virové onemocnění, které způsobilo, že mu vlastně vyply všechny periférie jako ruce a konči, konce nohou. A ale musím říct, že on je nezmar, protože denně ujede 15 kilometrů na rotopedu, a pak je schopný udělat asi 120 dřepů, to bych ani já nezvládl, nevím jak ty, ale že jeho věku? No, ale on nedělá ty celý, protože on, on, jako má jako problém trošku se stabilitou, ale polo dřepy dělá 120 denně. Jako, jo. Teď už mu je dávno přes 70. No, už přes 80. Právě. No, a vidíš, a jde to. A dokonce si představ, že se Alfred Strejček oženil, takže je novomanžel, a vzal si Jitku Molavcovou. Teď o prázdninách v létě. No, takže to je takový vidíš, tak jako, uh, on je úplně neskutečný a samozřejmě jim gratulujeme jako novomanželům tady odsud od nás. A musím říct, že jako setkání, který jsem zažil s Alfredem, právě v prosečnici věnovaných. Jak, no, tam je krásně, to, tam je no, nádherná příroda. Tam je, je nádherně. No. A hlavně sázava, my máme kousíček od chatu chatu, hmm. Luka pod Medníkem, tam hmm. máme spojené osady údolí Slunce. Mm -hmm. A musím říct, že tam moc rádi jezdíme a hlavně je to připojitelný vláčkem, že jo, tam jede posázavský pacifik mm. a je to vlastně líheň všech, jak se říká, trampíků a lidí, co zpívají. Nedvědi tam mají taky svoje Jistě. působiště. A tak to... Kousek odtud pobýval i Eduard Tomáš, víš Ano, to? ano, já mm -hmm. jsem ho navštěvoval taky no na tý tak. chatě, no. Takže vidíš, že je to líheň mystiku, my tam máme taky chatu. To jo, tam je krásné. No, no, no. A jako ta Sázava je prostě nádherná oblast, protože je tam kaňon. Na rozdíl od Gran Canyonu je to zarostlý lesem, takže tam hmm. jako skutečně ta příroda nádherná. Je. No a musím říct, že právě to setkání o Komenským bylo úžasné několikých teda tak se to vysílalo vlastně přes internetovou televizi Inovace republiky mm -hmm. s Robinem Čumpelíkem, mm -hmm. tak mu za to děkujeme. Takže tam by to naše do, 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 do se na to chce podívat, ano, ale tak to najde u ano, Robina, jo? Ano, u Robina. U najdou, I.R. Ano, mm -hmm. no. Takže tam se to přímo přenášelo a dělali jsme první zasedání obecné porady o nápravě věcí lidských. Jo. Po 400 letech od té doby, co to Komenský vlastně jako se a musím říct, že jako se dávají věci trošku do pohybu duchovně. A vím si, že vlastně každý rok vždycky k naší planetě Zemi připluje neviditelný doutníkový tvar velkého ufa. A každý advent tady operují a posílají nám vlastně lásku, milosrdenství, a naději, protože to jsou tři věci, které jsou klíček nebeské bráně. A já se na tu dobu adventu vždycky velice těším, protože tam přichází spousta duchovní inspirace. A v loni uh, jsem dostal takové poselství, kde oni mi říkali, hele, uh, vždycky se zabýváš časovými cykly, to mě zajímá, že jo? 108 cyklus, pak je tam cyklus uh, třeba 72 let, je cyklus 504, a to jsou různý cykly, který každý má trošku něco jiného na starosti. A vždycky to v device? Nemusí to být třeba číslo 100, když je to devítkový. 153 je taky. 154 je taky. Devítkový. No, je vždycky to samozřejmě 10. devítkový, devítka je vždycky nový cyklus. Ano. A bylo zajímavé, že ten poslední cyklus, který má 203 let, což je takový divný číslo trochu, tak je v našich dějinách velice silně prokopírovan. Tak Zlatá bula sicilská 1212. Když přičteš k tomu, to bylo vlastně poprvé, co vlastně čeští králové mohli být králi říše římský, protože na to dostali glejt, takzvaný vlastně zlatá sebula sicilská. Když tomu přičteš, to byl Otakar Přemysl první, když tomu připočteš 203 let, tak ti vyjde na jednou rok 1415. A to je upálení mistra Jana. Když přičteš 203, tak se ti objeví rok 1618, a to je druhá pražská defenestrace. A to byl Klamartinic a Slavata vyhození jako místo držící Prahy z, z, okna Pražského hradu do Hnoje. Já myslím, že i v dnešní době bychom mohli zavést zase defenestrace. To by bylo, myslím, docela národem kvitováno. <tějí> Ale jsme proti násilí, přátelé. Jo. Tak, no a potom, když přišteš 203 k roku 1618, tak ti vyjde rok 1821, No a 1821 je počátek národního obrození. Díky tomu mluvíme dneska česky, hezky česky. No a patří do toho Šafaří, Jungmann, Josef Dobrovský, Pelcl a celá ta řada lidí, kteří vlastně postavili naši kulturu znova zpátky na úroveň světových národů. No a když k roku 1821 přičteš Opět 203, no tak vyjde ti slovutní rok 2024. Mm. No a protože ten rok 2023 už je duchovno na spadnutí, tak příštím roce si myslím, že se něco určitě změní v našem, jak to se říká, doufám. kolotání. A doufejme, že už to nebudou negativní záležitosti, ale pozitivní. Doufáme v to. No, a že ta světelná rodina, jejíž jsme součástí, takže začne působit nejenom vnitřním způsobem, ale i tím vnějším, protože ty děti, kteří nemají strach, tak oni začnou, ten svět začín, začnou pomalu měnit. Jako jo. No a my musíme v tom pomáhat, protože uh, upřímně řečeno, žijeme, dokud nás někdo potřebuje. Pozor, aby jsme nevypadli, jak se říká, z toho systému. Jo. Protože ten systém, v kterém my žijeme, tak je na jednu stranu velice křehký, ale zároveň velice pevný, protože tomu se říká kvantový skok. Jo, protože ve chvíli, kdy dojde ke kvantovému skoku, tak se vyzařuje vždycky energie. A na to už přišel Albert Einstein, že největší energií v našem světě je láska. A když budeme na sebe co nejvíc laskaví, co nejvíc hodný a co nejvíc se budeme vzájemně obdarovávat tím, že se těch lidí kolem zeptáme, co potřebujou, no tak to je úplně nejlepší, protože já, když se ráno probudím, tak se ptám nahoru do té hierarchie duchovní, Bože, řekni mi, s čím ti můžu pomoct. A to bys nevěřila, jak je to účinná mantra. Protože chvilku se nic neděje, pak to rozhrne ten Bůh a řekne, který z vás to byl? Ten on se probudí na vavřínech, víš? No a většinou po nás chtějí něco, co se nám nechce dělat. To musím říct upřímně. Jo? A právě to překonávání té naší přirozenosti, která vede k pohodlnosti a lenosti, že jo? Protože jak se blíží vánoční svátky, tak řada lidí by se nejradši, jak se říká, uložila k televizi a koukali jenom na pohádky ale právě Vánoce jsou velice dobrý období toho adventu o vnitřní práci. Aby jsme zjistili, jestli tam vevnitř máme uklizeno, jestli už proběhla železná neděle. A doporučuji takovou, takový trénink v tom adventu. Napište si lidičky na jeden list papíru sedm věcí, které vás obtěžují v životě a kterých byste se rádi zbavili. Každý z nás má nějaký, jak se říká, prohřešky, jako že třeba by rádi lidi třeba po ránu běhali, ale většinou na to nenajdou dost vůle, aby se to uskutečnilo, nebo by rádi z jídelníčku odstranili některé věci. Že jo? Já třeba se přiznám k tomu, že jsem už asi 45 let vegetarián a bez velkých problémů. Všechny moje děti a dvě ženy byly taky vegetariánky a zároveň ještě jsou pořád. Takže musím říct, že jako mám velký štěstí, že se mi podařilo vlastně v tom nejužším okolí vlastně podle toho, jak se říká, na co myslíš, tím se stáváš. Já jsem vždycky říkal tomu svému Govindovi, kamarádovi z Indie, říkám, hele, to je divný, já jsem teď před pár lety, to bylo v 95, založil firmu a z pracovního úřadu mi přišlo devět lidí žádat o práci, takže jsem udělal takové jako výběrový řízení, každý se dal nějaký úkol, aby to bylo spravedlivý. No a z těch asi zůstali čtyři lidi, kteří ten úkol teda jako nějak splnili, že se to dalo i považovat za práci. No a dva řekli rovnou, že si, jako že ta práce je pro ně dost náročná a zůstali tam dva lidi poslední a ty jsme přijali. A já jsem je pak pozval na oběd a oni se tak o, o trochu ošívali a já tak jsem si říkal, že jsou asi poprvé a tak. A pak z nich vylezlo během toho oběda, že jsou vegetariáni. Ale jsem šel za Govindem a říkám mu Govind, jak si to možný, a on říká: Hele, Áda vegetarián a jeho, jeho člověk taky vegetarián. To tak musí být, protože je svůj k svému. Tomu se jmenuje latinsky Simina Similibus. A právě celý ten trik je v tom, že jestliže můžeme světu něčemu přispět, tak je, že si prostě řekneme, že už od toho ledna to maso jíst nebudeme, protože to stejně nedělá dobře ani těm zvířátkům, ani nám. No, vem si, alžběto, to, že jsme. Na světě prvenství ve výskytu rakoviny tlustého střeva konečníku, Česká republika. A je to z toho důvodu, protože naše stravovací návyky jsou špatné. Já se teda přiznám, že jsem se vegetariánem nestal jako z důvodu náboženských ani etických, ale protože jsem měl pro hepatitidu B, když jsem přišel z vojny, když mi bylo těch 24, a bylo mi prostě po mase špatně, tak jsem ho vyloučil ze svého jídelníčku. A najednou uh, vlastně se řada věcí, jak dominovým efektem, přeskupila. A po přibližně dvou letech jsem najednou pochopil, že vlastně příčina utrpení nespočívá v tom, že jsme nějaký smolaři nebo tak, ale že si vlastně to utrpení způsobujeme sami. Že vlastně, jestliže někde je nějaký nepřítel, tak jsem to já. A musím říct, že jako vlastně to, co říkal Lev Nikolajč Tolstoj, že, jo, že dokud na světě budou jatka, budou války, je prostě hluboká pravda. A tak pojďme teda udělat ten posun, jestli už ten příští rok se má něco stát, tak tomu pojďme krok napřed, krok k pokroku a staňme se součástí světelné rodiny, protože když čtete knihy o plejáďanech a těch bylo napsáno vlastně nejméně 20, tak všude se píše o tom, že i ty lidi, co to psali během psaní té knížky, jim plejáďani poradili, ať teda to maso nejedějí, že to skutečně zanáší vlastně naší psychiku. Další problém je, že ve chvíli, kdy nebudeme jíst maso, tak vlastně snižujeme CO2 stopu a pomáháme ty planetě, protože samozřejmě na vyprodukování jednoho kilogramu masa potřebuješ 10 kg obilí. A 10 deka obilí ti dá stejnou energii jako kilogram masa. Jo. Takže pak je to poměr jedna kustu už. Takže vlastně, kdyby jsme si všichni stali vegetariáni, tak potřebujeme produkovat o stokrát míň vlastně obilovin, aby jsme se udrželi jako civilizace při životě. A to nemluvě o tom, že jo, kolik potřebuje na to ropy a kolik potřebuje řadu dalších věcí. Takže možná, že na světě by bylo hned líp. A druhá věc je, že vlastně člověk ve chvíli, kdy není zanesený tamasickou neboli temnou potravou, tak se mu odevřou ty duchovní věci a spojí se s vesmírem. A v tom je podle mě ten důležitý trik. No. Takže nikomu, já si myslím, že vegetáci musí být dobrovolná věc a člověk to musí přirozeně dozrát. Ale první fáze, jak říkal Komenský, je vědět, pak je chtít a umět. A to je jako, jako očista, ochrana a vedení. Jo? To znamená, že máme-li něco, můžeme-li přispět tady tomu nápravě toho světa, no tak změňme svoje stravovací návyky. Že? Samozřejmě, že to má svoje principy a pravidla. Já jsem měl velkou výhodu těch 24 letech, že jsem jezdil na hvězdárnu do Úpice a tam se scházela skupinka duchovně probuzených lidí, Protože ty hvězdány tenkrát za doby socialismu byly vlastně takovou dost nekontrolovatelnou sférou hledání mimozemských civilizací. A jako mimozemský civilizace dneska už každý ví, že ve vesmíru určitě existují exoplanety, že tam je na nich rozvinutý nějaký život. To, že o tom nevíme, ještě neznamená, že to neexistuje, protože neexistence důkazů není důkazem neexistence. A já jsem měl velkou kliku, že jsem se tenkrát vlastně setkal s lidmi, který bych řekl, že byli 95 plus. A to byli lidi, kteří opravdu byli jako vysokého věku, ale plně aktivní. A o těch jsem se já učil vegetariánství. A měl jsem obrovský štěstí na toho socialismu, že jsem vlastně během 14 dnů dokázal vlastně si ty základní principy, jak se říká, vnést do svého života. A to bylo neuvěřitelné, protože první věc, kterou jsem udělal, je, že jsem se propláchl slanou vodou, takzvaná šank Tak jsem vypláchl ze sebe všechno od zhora 3,5 litry slané vody, slanější než je fyziologický roztok, a vlastně jsem si provedl dialýzu. Tím jsem se zbavil bilirubínu, který mě obtěžoval celý tělo. A když jsem pak vlastně už od té doby nejít žádný maso, tak asi po dvou měsících té poradně mi řekla paní doktorka, vy asi musíte brát nějaký zahraniční léky. Říkám, ani ty vaše, takhle jsem je vrátil. A říkala, a co jste udělal? Tak jsem mi řekl popravdě, že jsem začal být vegetarián, že jsem teda provedl propláchnutí slanou vodou, že dělá vlastně cvičení jogy a protože jsem řadu věcí zařadil do života a říkala, tak jestli do roka se to neobjeví, tak vás vyškrtnu z poradny, protože mi kazíte průměr tady. No a tak se stalo, že od té doby vlastně jsem nějaký způsobem vypad ze zdravotního systému a vlastně mám někde obvodního lékaře, ale tam chodím jednou za pět let, jenom aby mi potvrdil, že můžu ještě pracovat dalších pět let. Jako jo. Takže aležby tady vidí, že řada změn se může uskutečnit v našem životě. A v té chvíli je pravda, že se řada mých přátel přehodnotila a vyměnilo, že vlastně v té době se, jako jsem si našel nový přátelé, ale musím říct, že to bylo krásné. No. A teď, se, jak se blíží ty Vánoce, tak už ber to tak, že skutečně kolem planety Země zase byl roztažen ochranný deštníček. Začaly ty neviditelní plejáďani a sířané. A, Elektoriáni. Ano, začaly působit. A je to i důvod toho našeho rozhovoru dnešního, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Já si právě myslím, že skutečně dochází k tomu vnitřnímu přerodu. A ten vnitřní přerod sebou nese povědomost o našich minulých inkarnacích. A na základě vlastně všechno, co na nás totiž dolehá v tomhle životě, je výslednice našich minulých životů. A to, jak na to reagujeme, si připravujeme budoucí zrození. A jde o to, že tady na Zemi jsme se objevili proto, aby jsme tady té Zemi pomohli, aby jsme tam vlastně vnesli to světlo do toho, jak se říká, temného prostoru, což se nám, myslím, až daří, protože jako to, co se vám podařilo vybudovat jako cesty k sobě, to je úplně obdivuhodný. A nenechali jste se, jak se říká, převálcovat ani zprava, ani zleva, protože víte, že ten český mysticismus je jedinečný. Dokonce v roce 90 jsem navštívil Zágreb, když tam ještě tehdy vlastně nebyla občanská válka. A bylo to úplně neuvěřitelné, protože tam byli američani na tom setkání s Jurajem Lajdou a Tony Úhnákem, jsme tam byli z Čech a Otmarem Doležalem. No a ty američani říkali, no my jsme hledali vlastně, jak vznikla ústava Spojených států a přišli jsme na to, že vlastně ideový návrh vznikl podle čtyř artikulů pražských mistra Jana Husa. A dostalo se to přes Anglii a přes ty uprchlíky, které museli i z Anglie utéct do Ameriky. A vlastně ty základní myšlenky, které dneska vlastně vytvářejí Ústavu Spojených států, mají vlastně svůj kořen tady v Čechách. No, není se co divit, protože když si vezmeš, tak například ten jako kulturní výměna, Mezi Anglií a Českou, Českým královstvím v minulosti existovala, protože například Karel IV. provdal svoji dceru, královnu Anu, nebo princeznu Anu do Anglie a byla normálně anglickou královnou. A má dneška sochu v londýnském parlamentě s nápisem Laskavá královna Ana of Bohemia. Takže my tam máme, jak se říká, zastoupení i v londýnském parlamentě dneska. A e, tak dokonce Angličani zpívají vlastně oslavný hymnus na svatého Václava. A je to jejich vánoční píseň. A tohle vánoční píseň byla dovezena vlastně královnou Anojo. Takže jako e, z toho hlediska, když se podíváme, tak není překvapující, že vlastně ústava Spojených států vznikla na základě české myšlenky. Když si vezmeš, tak Češi vlastně mají v několik prvenství. Jako víš, jak je svatá trojice, otec nebeský, duch svatý a syn boží, tak podobně my jsme vždycky byli ten syn boží, protože první, kdo se do vesmíru dostal, byl Jurij Gagarin z Ruska. Že jo. Potom byl Sheffert jako další americký kosmonaut. No a třetí národnost na světě byl Vladimír Emek. Já jsem se teď vlastně, předevčírem, když jsem byl v Brně na Space Week, týden kosmických technologií, tak jsem se setkal vlastně s budoucím českým kosmonautem, který už má jméno a existuje. A je to kapitán, který se jmenuje Aleš Svoboda. Tak jsem měl možnost si s ním popovídat. Je to člověk jako velmi vzdělaný, inteligentní. Má to v hlavě velmi dobře srovnaný a prošel výcvikem Evropské kosmické agentury. Je připraven na to, aby mohl letět do vesmíru na mezinárodní kosmickou stanici. Jo. Takže jako myslím si, že máme řadu dalších věcí. Vem si, že třeba Bible byla napsána původním jazyce v aramejštině a další jazyk, že do kterého byla přeložena, byla řeč, řecký jazyk, řečtina. No a pak byla udělaná, třetí překlad byla latina. Takže vlastně, nebo druhý překlad. No a třetím překladem byla hlaholice, to znamená, že vlastně do našeho jazyka, my jsme byli, jak jsme třetího kosmonauta na světě, tak máme třetí překlad Bible byl do češtiny. Ještě mnohem dřív, než byl anglický a německý překlad. Takže si myslím, že právě to vypovídá trošičku o duši našeho národa. A ty američani tam tenkrát říkali, že má být paprsek světla z českého národa, který přinese spásu celému světu. Ono je to putování svatého grálu. Když si vezmeš, ta česká kotlina je taky taková, nádherná, jak se říká, obruč uprostřed Evropy. Když se díváš na středověký mapy, tak Praha byla zobrazována jako srdce Evropy. A myslím si, že je, že je to duchovním centrem. A nejenom, když vezmeme v úvahu proroctví jako kněžiny Libuše, že jo, vidí město veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkati ale jde o to, že vlastně Karel IV. z Francie přivezl vlastně poselství templářů, protože krátce předtím, než se Karel IV. narodil, to byl rok 1314, byli upáleni velmistr a jeho pobočník k templářského řádu a vlastně nové město, nové město Pražské, bylo vystavěno templáři, že no? kteří uprchli po téhle události do Čech, ale oni už tady byli od vlastně 10. století. Takže uh, musím říct, že vlastně ten svatý grál tady zastavil na Karlštejně a my dneska vlastně jsme pokračovatelé toho. My s Gabrielou Filipy budeme mít 13. 12. To nevím, jestli stihnete do té doby tento pořad pustit do světa. Uvidíme. Budeme vám fandit. My bychom ti právě rádi... Ano. Uvedli na Vánoce, no to v jo, vánoční čase. Určitě, tak jenom řeknu, Takže to že... to už bude po no 13. Tak, no ale nevadí, protože my děláme Co vždycky Vánoční... Protože to tvé Vánoč... povídání je takové ano. navíc i vánoční rozjímání. No to je... Ale my to děláme s Gábinou tak, že dvakrát do roka. V... Ale budete to natáčet? Budeme to natáčet, to bude záznam, určitě. A no. si to nikam na internetu? Určitě, určitě. Tak, to... aby se to na to mohli diváci podívat. Určitě. A teď jde o to, a že. Můžeme děláme to i sdílet rádi. Vánoční a velikonoční pořád. Jeden se jmenuje Hvězda Betlemská, to na Vánoce, a pak děláme další, a to je Tajemství Ježíše Krista a Máří Magdaleny, a ne No a právě svatý grál je, jak vidíš tady ten kalich, mm -hmm. symbolem vlastně i husitů, protože oni se říkali mm -hmm. kališníci. Ne. Ne náhodou, protože vlastně tenhle ten kalich znamená zároveň i lunomatčino, které přináší vlastně toho krále, který se má narodit. Že jo? A právě třeba svatý Václav, kult kult svatého Václava, je kult uh, modrého rouna a ledňáčka a lazebníku kteří připravují vlastně krále a královnu na svatební noc. A existuje svatováclavská Bible, která je vyzdobena vlastně tady s tím kultem vlastně ledňáčka. A když se jdeš podívat na Karlův most, a je tam ta nádherná brána, že jo, kterou se prochází z Karlovy třídy do, na Karlův most, takzvaná svatováclavská, tak tam vidíš korunu která je ve čtyřech kvadrantech vyzdobena právě těmito symboly renesančními. A nádherný na tom je, že tam stál dřív takzvaný vinný sloup a ten dneska stojí u, tý, u toho kostela křížovníků, protože on překážel, když projížděli, ještě Karluk moc, byl v jednu dobu používán jako k dopravě mezi novým a starým městem. Tam tramvaj, se A tam jezdila i tramvaj uhum. a to všechno museli zrušit a tenhle ten vinný sloup vlastně posunuli k tomu křížovnickému kostelu. A tam právě stál svatý Václav a měl čapku jako e, vévoda české země a nad ním už byla připravena ta svatováclavská koruna, která ale vlastně mohla být e, v tom českém království až po roce 1212. A všimni si, jak to je krásně za sebou, že máš 1212, pak je mistr Janu 1415 a mezi tím je upálení templářů 1314. Jo. Jsou to strašně symbolické, protože když vezmeš Ludolfovo číslo pí, tak je to 3,14,15. A číslo člověka je 10. A když přičteš vlastně číslo Kristovi 3,14,15 k, k desítce, což je číslo člověka, tak vlastně dostaneš 13, 14 a 15. Protože 13 je Kristus, 14 je další zrození Krista. A 15 je další zrození Krista, protože v Bhagavad Gita je napsaný, že Ardžunově říká Kršna Arjunovi Vždycky, když svět upadá, tehdy se rodím, aby bylo koho následovat. A v tom našem Českém království vlastně došlo několikrát k tomu, že Kristova esence se znovu zrodila. A bylo to v osobě svatého Václava, bylo to v osobě Karla IV., bylo to v osobě mistra Jana Husa. Bylo to vlastně i v osobě Jana Amose Komenského, Jana Maliarika a takhle je řada bytostí, které tu kristovou esenci naplnili svým životem. A právě vždycky, jak je to vědět, chtít a umět, tak přesně tahle kombinace vytvářela vlastně i příchody Krista na zemi a to způsobuje vlastně impuls. A je možné, že příští rok se něco, jak se říká, duchovno na stane. Tak buďme v očekávání jako těhotná matka, protože vlastně teď už na rozdíl od těch předchozích eonů, kde platilo, že utrpení je cesta k poznání, tak to přestalo platit. Začalo platit to, že láska, naděje a víra jsou klíče do království nebeského. Ale to nebeské království bude na zemi. A my jako češi, když si to vezmeš, tak jako řekněme, který stát na světě má zdravotnictví zdarma, školství zdarma, Doufejme, že to ještě zůstane. No ne, doufejme, to tak musí zůstat, protože to je náš národní rys. My jsme to tak chtěli. A další věc je, že taková ekumenie, vím si, že stát, když to vezmeš, podporuje církve finančně. To není tak, jako že ta církev si vybere od svých oveček. Všechny církve, které jsou registrované v České republice, dostávají státní příspěvek. No opravdu. Dokonce to je tak, že i politické strany, které přesáhnou 5% v parlamentu, dostávají finance za to, že existují. My podporujeme, vlastně, a když si to vezmeš, tak řada věcí dneska je tady vlastně udělaná tak, že dva způsoby řízení státu byla buď monarchie, to byl feudalismus, že jo? a pak druhý byla republika, že jo? to byl Napoleon, když to řeknu zjednodušeně. Takže byli republikáni a monarchisti. No jo, ale my jsme vytvořili třetí úroveň, která ve světě nemá období nikde, a to je sociální stát. A skutečně jsme sociálním státem. Máte tady i penze. Víš, jak vypadá sociální stát v Indii? No to je jednoduchý. Denně vydělá 4 rupie. To mi od Govinda, ten můj kamarád mi to tak tenkrát vysvětlil, říkal, jednu rupii tu dáš svým rodičům, protože tam neexistují penze. Druhou rupii poskytneš manželce a dětem, aby neumřeli hlady. Třetí rupii vlastně máš proto, aby si zaplatila nájem za dům, kde bydlíš. No a to, to rypy musíš mít pro sebe, aby si člověk mohl koupit svačinu, když jde do práce. A to je sociální systém v Indii, prosím. V Americe neexistuje zdravotní pojištění. Dokonce víš, jak dlouho trvá mateřská v Americe? No šest neděl. Ti zaměstnavatel drží místo a sedmý týden, když nenastoupíš do práce, tak už to místo nemáš. Nemá povinnost to držet díl. U nás máme nejenom mateřskou, která trvá dva až tři roky, ale ještě pak rodičovský příspěvek máme příspěvky na bydlení, a máme příspěvky na ošacení a na co všechno. A právě to je ale výdobitech těch staletí, co jsme trpěli. Že jo? Dokonce si vím, co říkal Karel Čapek, že když se ho ptali, vlastně to bylo tenkrát, byla německá Karlova univerzita, byla napůl německá, napůl česká. Že jo? Mm -hmm. A on přednášel českou literaturu na německé části Karlovy univerzity. A tam ho obvinovali, že v podstatě my Češi jsme ničeho nedosáhli, ty německý studenti. No říká, máte pravdu, protože to všechno, ty, ty lékaři, ti právníci, ti doktoři, tak to všechno byly rakušané, to je pravda. Takže v Rakousku, Uhersku stejně nemohlo to být jinak. Ale my máme jednu vlastnost, kterou přesahujeme vlastně všechny ostatní národy. My jsme zatím přežili všechno, co nám ty sousední národy dělali. A proto ve finále přežijeme i vlastní sousedy. A to by přijde těsně vtipný, protože vlastně ten na, naše schopnost přežití je tak velká, že přežijeme úplně všechno. Jako jo. A to víš, prostě právě ty Vánoce jsou úžasní v tom, kdy si můžeme projevit jakousi vděčnost a milosrdenství. Protože to, že máme sociální stát, není samozřejmostí. Já jsem teď kon, zrovna s chodou okolností seděl na ministerstvu školství, kde se vlastně je taková komise, která vlastně uděluje mezinárodní projekty v rámci spolupráce České republiky se Spojenými státy a s Indií a, a, a se Švýcarském a, a s, s různýma zeměma Evropské unie. A když jsem vyšel ven, tak zrovna tam byla demonstrace studentů. A studenti už nemají problémy se vzděláním, ale z toho, aby měli obědy teplý. Tak tam byli transparent. Přejeme si stále mít teplé obědy. Jako jo. Tak já si myslím, že je dobrý, když studenti mají jediný nedostatek, že by mohli přijít o kuchařky ve školách. Ale na druhou stranu musím říct, že vlastně ten náš svět, v kterém žijeme, je velmi komplikovaný, ale my skutečně žijeme v jakýmsi závětří, aspoň zatím, a myslím si, že do budoucna to bude stále a že ostatní národy by se mohly od nás učit, že vlastně vzdělání a zdraví lidí a stáří jsou nejdůležitější věci v našem životě. A samozřejmě mít možnost pracovat, protože máme jednu z nejmenších nezaměstnaností z celé Evropské unie. A dokonce si představ, že jsme jazykově nejčistší, ještě čistější jazykově je Gronsko. Tam eskimáci ještě mají jazykově čistější komunitu, než jsme my Češi. Jak to myslíš? No to, když bylo sčítání lidu vlastně před 20 lety, tak se zjišťovalo, k jaké národnosti kdo patří. Tak jsme jedna z nejčistších komunit, protože z hlediska jako mnoho národnostních států, jo, tak třeba ve Francii, v Německu, tam je řada uprchlíků, který vlastně tam třetina obyvatel jsou lidi vlastně z jiných zemí. jo. A jazykově jsme jedna z nejčistších jako komunit, protože když si vezmeš tak skutečně česky, tady mluvíš na úřadech všude, to není úplně samozřejmostí všude. A dokonce ten náš jazyk, čeština, má výhodu v tom, že psaná forma i, i mluvená forma jsou identický. To vem si, není třeba angličtina, to jsou dva odlišné jazyky, psaný a mluvený. Že? A to vlastně vede k tomu, že můžeme docela dobře rozvíjet ten jazyk jako duchovní. Dokonce i počet slov, který má čeština, tak my máme něco kolem 3,5 milionů slov, Němčina má 1,5 milionu slov a angličtina má 350 tisíc slov. Jenom, jo. Takže vidíš ten rozdíl? My jsme desetkrát bohatším jazykem než celá Angličtina. Jo. A proto český jazyk je tak velmi těžký na učení. Že jo. No a teď, když si vezmeš, tak. D, uh, jako Bůh nám rozumí. Protože Bůh, Bůh je taky Čech. To je jasný. To jsi se dobře pochválil. No to máš Bohemia, se to jmenuje ta naše no, země. Tak ano. my máme od Boha rovnou, jako to, samozřejmě si děláme trošku legraci z toho, jo. Jako, ale, ale vem si, že skutečně na ty Vánoce dochází k tomu, že uh, můžeme být na sebe hodnější, na sebe, ale i na ty svoje blízky. A teď existují i dary, které jsou nehmotné, ale duchovní. Já mám jednoho dobrého kamaráda, Jarda Krčka. Víš, že jsme tady jednou taky točili mm -hmm. vánoční pořad. A Jarda Krček vlastně má nádherný jako hudební ansábl, který se jmenuje Muzika Bohemika. A 22. prosince, vlastně krátce přes štědrým dnem, bude vánoční koncert. A oni jsou teda úplně neskuteční, protože používají starý středověký nástroje. A musím říct, že je to vždycky pohladí člověka na duši. A teď my třeba s dětma to děláme tak, že na první vánoční svátek, druhý jsme samozřejmě jak příbuzných, ale jak padne 27. prosince, tak sedneme na vláček a jedeme vlakem na Karlštejn. A jdeme se podívat na svatý grál, uložení, jestli tam se o něj dobře starají. A s dětma tam vždycky děláme takovou túru, protože tam nejsou turisti žádný, protože v tuhle dobu mezi vánoční svátkama je tam nejmenší návštěvnost. A my si to teda velice užíváme a zapálíme tam vždycky svíčku, zaspíváme koledy a pak zase putujeme zpátky a je to docela pěkný, takže musím říct, že se tomu svatýmu grálu trošku věnujeme. A zvláště to, co dostanou děti na vykuláše na 5. prosince do těch pitlíčků, tak samozřejmě jim to trochu zabavujeme nenápadně, když na to zapomenou. A, a pak to používáme na tom karošteně jako poklad. Takže oni jsou nadšený a můžou tou cestou domů jíst všechny ty sladkosti, které by jim rodiče nedovolili. jako. Jo. A protože během Vánoce půjčují děti, tak mám vždycky velký štěstí, že můžu. Každý rád se těch dětí přes Vánoce zbaví, protože už po štědrým dnu, jak se říká, jim vylejzají i nejenom z oken, ale i po stropě. A to víš u nás, jaký máme těch dětí hodně, tak je to mnohem dynamičtější. A musím říct, že je to prostě všechno boží. No. A tvé povídání bylo přímo boží. Moc si děkujeme. Bohu informace. Bohu líbé informace. Hele, Alžbět, to je ře... taky krásné slovo, Bohu. bohu líbé informace, to se mi moc líbí. Já mm -hmm. myslím, že by to měli zavést jako i v našich vzdělovacích prostředcích, protože když si vezmeš tak starý Aristoteles, tak existuje z té doby spise, který se jmenuje Etika. Mm -hmm. A ta začíná touto větou. Uh, smyslem politiky je vytvářet obecné dobro. Mm -hmm. Tak kdybychom si dali jako takový nad vchod do chrámu že naší poslanecké sněmovny, že smyslem politiky je vytvářet obecné dobro. Tak vždycky, když by vycházeli ty poslanci, bychom se jich ptali, co ten den udělali pro obecné dobro. A když nic, tak by to bylo jako s tím novákem, když umřel a tloukl na tu nebeskou bránu. To víš, Novák umřel a tluče tam na nebeskou lidi. bránu a, a, teď nikdo neodvírá, že o tři hodiny v noci a pak neochotně se odevřou dveře a tam ten svatý Petr takhle jenom okem koukne a říká, prosím vás, Čeče, co tady děláte, takový kravál? No umřel jsem, jdu konečně do nebe. No počkejte, zadržte, a se podíváme, jestli jste v knize života nebo ne. Koukne se a za chvilku se říká, podívejte se, musím vás klamat, ale Nováka tu nemám ani jednoho. A on, jak je to možné, teď já jsem nikdy nic neudělal no to bude ono. Takže já myslím, že bychom měli i naše politiky trošičku prověřit, protože jako když je postrašíme, že se nedostanou do nebe potom, když budou to takhle dělat, jako že nebudou myslet na lidi a budou myslet jenom na to, aby si zvýšili příjmy 13. platem a tak podobně, tak myslím si, že by to bylo docela dobré, aby jsme jim připomněli, co říkali v předvolebním programu, protože slyšela jsi to, že prej důchodci už pohrozili vládě a mysleli to už smrtelně vážně, že jestli nepřijmou důchodovou reformu, tak jak ji slibovali před volbami, tak neumřou. Já to vám radím všem důchodcům, abyste byli tak laskaví a naší vládě prostě prokázali službu, protože jediný způsob je prostě je potrestat za to, co předvádějí. Jako, jo. A aby si uvědomili, že jsou součástí sociálního státu. A teď samozřejmě já chápu, že si na to všechno půjčují. Ale na druhou stranu je otázka, proč. Jo. Takže já bych řekl, že základem je do příští ty komunální politiky třídit komunální odpad a nezadlužovat republiku. Protože jinak ty politici tam takhle skončí všichni v tom komunálním odpadu. Protože jednoho dne zjistíme, že je nepotřebujeme. Víš, co to bude? No to bude to, že světelná rodina vnese světlo i do nejhlubší temnoty. A proto je potřeba vlastně svítit bych my si tedy dejme takový malý předsevzetí do příštího roku, že budeme odrážet sobě slovo Boží. A jak říkal František z Asisi, Otče nebeský, prosím tě, dej mi tolik své trpělivosti, abych mohl snášet věci, které nemohu změnit. Druhá preambule z Františka z Asisi. Otče nebeský, prosím tě, dej mi tolik své odvahy, abych mohl změnit věci, které mohu změnit. To vám radím, abyste si tak doma udělali ten seznámek, co můžete změnit. Třetí preambule. Otče nebeský, dej mi tolik své moudrosti, abych mu dokázal rozlišit dobré od zlého. No a čtvrtá preambule. Otče nebeský, dej mi do srdce tolik lásky svojí, abych ji mohl dávat všem dobrým lidem. A to jste vy, co následujete. Takže přátelé, Držte se, mějte se, jak se říká v kouzelné školce, fanfárově. A dávejte na sebe pozor, protože duchovno je už na spadnutí. Světelná rodina čeká na to, aby mohla svítit jako ty karafiátoví broučci. Ano. A to víš, Kristus Pán se narodil, tato velká zvěst. A pokoj, jak se říká, gloria, gloria, in excelsis Deo, neboli sláva Bohu na výsostech a pokoj lidem dobré vůle. Děkujeme. Já děkuji za pozvání a mějte se, Papa. Pa.